V novém Hustopečském kině mohli diváci od jara zhlédnout řadu filmů v premiérovém čase. Na konci prázdnin pro ně připravili dokonce exkluzivní předpremiéru české letní komedie Přes prsty. Tak my jsme využili nabídky distributora tady tohoto filmu, kdy nám nabídl tady toto předpremiérové promítání, protože jsme v novém kině nic takového neměli a byla to taková příležitost, tak jsme se toho chopili. Předpremiéru zažila poprvé i řada příchozích. To je moje první, bych řekla, no? Asi ano. Je to naše první předpremiéra a přelákala mě upoutávka, která mě zaujala. Myslím si, že to bude vtipný a užiju si to. Už předprodej naznačil, že bude o film zájem. Na první promítání ve středu 21. srpna se předem prodalo zhruba 3/4 sálu. Nakonec bylo téměř vyprodáno. Mnohé nalákali oblíbení herci. Vojta Dyk. Langmajer je dobrý, no. Určitě Jirka Langmajer je skvělej a celkově to v obsazení Petra Hřebíčková taky bezvadná. Druhou hlavní ženskou roli ve filmu stvárnila Denisa Nesvačilová, která se hustopeckému publiku představila nedávno naživo v rámci letního divadelního festivalu na nádvoří domu u Synku. Kromě čistě filmového zážitku mohli návštěvníci zapojit také své další smysly a večer si užít i jinak. Udělali jsme několik soutěží na Facebooku, domluvili jsme se s kinokavárnou, udělali jsme ochutnávku pomazánek. Nachystali jsme degustaci hráškové pomazánky s mátou, řepného humusu, to je vlastně cizrna, řepa, římský kmín a poslední byla tofu sýr s česnekem. Tyto pomazánky tady připravujeme čerstvě, dáváme je do našich sendvičů, tak jsme si říkali, že by bylo hezké, kdyby vlastně návštěvníci kina měli zdarma možnost je ochutnat. K filmu s tematikou beach volejbalu se skvěle hodila speciální nabídka míchaných drinků. U dam suverénně zvítězil růžový gin s melounem a jahodami. Je to výborné, je to osvěžující letní pití a máme rádi gin s tonikem. A co říkali diváci na samotný film, který je režisérským debutem úspěšného scénáristy Petra Kolečka? Jo, bezva, taková dobrá letní komedie. No tak nějak celkově, hlavně to vtipy, no. Je to fakt ze života, bych řekla. Bylo to pěkný, fakt se mi to líbilo. Bál jsem se toho, ale bylo to fakt pěkný. Film Přes prsty můžete v Hustopečích před premiérou vidět ještě třikrát. Premiéra tady tohoto filmu je až 29. srpna, ale my jsme měli možnost už 10 dní předtím ji promítat, takže vlastně Hustopečáci a samozřejmě lidé tady z okolí můžou přijít a ten film vidět už vlastně 10 dní předtím, než se bude promítat v ostatních kinech. Před premiérou vlastně nekončí celé promítání, my budeme promítat i v premiérovém víkendu, budeme promítat pátek, v sobotu i v neděli a samozřejmě pokud bude zájem, tak budeme představení nasazovat dál.